Krásný dobrý den, je ten nejlepší čas na to, abychom se pustili do dalšího vydání našeho zábavného soutěžního pořadu s názvem Česká tajenka. Jedno kolo soutěžní, z něhož vzejde první finalista, nás čeká už za pár vteřin, pak nás čeká druhé kolo se stejným výsledkem, to znamená, že hledáme dalšího finalistu. No a pak už jenom finále a na závěr směnárna. To je místo, kde se mění body za peníze a na konci se hraje o jackpot. A ten má dnes hodnotu krásných 41 tisíc a k tomu 520 korun. Rád bych přivítal paní Helenku, která byla minule ve finále, sice nezvítězila, ale vaše soupeřka, ta byla po třetí a naposledy, tak hned po skončení dalšího, toho včerejšího vydání České tajenky přišel telefon a my jsme se vás ptali, jestli přijdete a vy jste řekla, no tak teda jo, tak jste tady. Dobrý den, já vás vítám. Jsem rád, že jste se vrátila. Představte se prosím divákům, odkud jste, co děláte? Tak jak jsem říkala včera, tak jsem byla ze Sezemic, které jsou Pardubic, učím ještě pár hodin na střední škole. Neříkala jsem, že mám manžela Václava, syna Václava, hodného manžela, občas. Dneska soupeře Václava. Včera byl taky minule Václav. Minule soupeř taky Václav. Prostě se to kolem mě rojí samými chlapy a samými Václavy. Akorát náš pes se jmenuje Egon. To jste mu měla dát jméno, o kterém jste teď mluvila. Dobře. Mám tak tři vnoučata, vnuky. Pardon, takže je to Václav? Ne, Krištof Václav se jmenuje, protože oni nechtěli, přestože už by byl sedmý v rodě, ale že když přijde dopis, tak pak nikdo neví, komu to přijde. A to jsou výmluvy. No. Já mám třeba syna a to je Vlasta Korec třetí. No. Po tatínkovi a po mně. Takže no, my jsme, já jsem jasně v té tradici pokračoval. To je hezké pokračovat v tradici. Tradice jsou vždycky dobré. Co vaše koníčky? Jak už jsem minule říkala, ráda čtu, ano, zpívám ve sboru, kromě toho ráda cestuji, ráda plavu. Nejraději bych v moři třeba třikrát do roka, což se mně sice nepodaří, ale prostě aspoň doma v bazénu. Ale třeba tady vyhrajete nějakou tu korunu a budete plavat v moři opět ještě znovu a zase. Ano, ono. Radši nebudu předbíhat. Toho plavání v moři není nikdy dost. Ano. Vítám vás, paní Helenko, ať se vám daří, ať ta vaše hra je stejně tak dobrá, jako to představení, které jste nám teď zprostředkovala. Děkujeme pěkně. Vašku, dobrý den. Dobrý den. Vy jste poprvé? Poprvé. Odkud jste? Jsem z Českých Budějovic. Jo, tak Budějak. A co děláte? Studujete Budějčák, nebo už někde pracujete? Budějčák, jak se říká. Pracuju, jsem vedoucí obchodní skupiny. Co prodáváte? Potraviny, náhradní díly? Finanční produkty. Jo, finanční produkty, takže vy jste ten zásadní motivátor. Jak to jde s těmi finančními produkty? Myslím si, že dobře, protože republice se daří, ne? Daří se, ale tak jsou to vlny, že jo, někdy se daří, někdy ne, že jo, pochopitelně. Co děláte, když nepracujete? Co dělám? Tak začal jsem hodně cestovat. Teď jsem se vrátil z Ameriky, teď je naplánovaný nějaký Tajsko na podzim, tak tomu se teďka docela věnuju. To děláte velmi dobře. Jezdíte sám? Ne, mám jakoby skupinu lidí, že, kamarádů, se kterými tak nějak cestujeme takhle, ale pokaždé je to někdo jiný, že jo, ne každý je na všechno. Ale je to chlapská parta, nebo jsou tam třeba... Jsou tam přítelkyně v tom a tak, ale jak na co, jak kdy. Tak berete přítelkyně, nebo máte, nebo nemáte? Nemám, takže se mnou přítelkyně jezdí, ale s kamarádama takhle jezdí. Třeba do toho tady ta vaše přítelkyně nebo ta jejich přítelkyně? To je jejich přítelkyně. A vy jezdíte s přítelkyní toho vašeho kamaráda? Ne. To už pytám, děláme si legraci. Ne, schvaluji vám to cestování, to je to nejlepší na světě, opakuji to znovu. Moc vám to přeju a ty cesty vždycky dobře dopadnou, ale hlavně ty zážitky, to je to nejvíc. Vašku, doufám, že před vámi je další zážitek v podobě České tajenky. Možná vyděláte třeba na to vaše další Thajsko, do kterého se chystáte. Mám pro vás základní pravidla 100 bodů za písmeno, 800 za ten okamžik, abyste mohli hrát se samohláskami, tolik bodů musíte získat. A za uhodnutí tanky 2000 bodů. Všechno jasné? Všechno jasné. Dobrá, pustíme se do toho, přeju vám hodně štěstí, děkuju. Helenko, vám také. První dnešní téma zní mini ve filmu. Vašku, zadání pro vás. Krátké sukně na krásných nohách jsou skoro v každém filmu, ale tohle mini, tak to je auto, které hrálo například ve filmu Loupež po italsku. Za volantem byl slavný Michael Caine. Jdete na to. OK, tak P jako Patrik, T jako Tomáš. To není OK. Helena. K jako Karel. Dobře. S jako Standa. V jako Václav. Nečekal jsem jinačí volbu. N jako Naďa. Dobře. C jako Cyril.
Ne, může Vašek. Tak B jako Boleslav. Bohužel, Bčko. D jako Dana. R jako Rudolf. A jako Alena. Ano. O jako Olda. L jako Lída. I jako Ivan. M jako Mini. F jako Film. E jako Emil. U jako Uršula. Písmeno, anebo hádání od Václava. Pojďte. Rychle. Se u toho zpíváte, ale chci písmeno, prosím. Víte nebo C, ne? To bylo už... D, to bylo. Nevíte. Nevím. Může Václav. H jako Honza. To je dobře. Č jako Čeněk. Ano. Budu hádat. A chce hádat paní Helena. Vašku, co by na to? Nevím. Nevíte. Mini ve filmu hádá paní Helenka. Krátké sukně na krásných nohách jsou skoro v každém filmu, ale tohle mini je auto, které hrálo například ve filmu Loupež po italsku. Za volantem byl slavný Michael Caine. Václav už řekl ano, že ví, víte? Vím. Ale to je pozdě, chlape zlatej. Teď hádá paní Helenka má šanci získat 2200 bodů. Jdeme na to. Mini proslavila ve filmu Honička po schodech. Máte to tam. Zkušenost, Vašku, pro vás další. Pokračujeme. Mini ve filmu. Zadání číslo 2. Spoustu scén se svým mini natočil také Mr. Bean. Včetně scény, kdy je tohle populární autičko zcela zničeno. Prosím. A. Adolf. E. Emil. I. Ivan. V. Václav. K. Karel. S. Standa. Vašku, máte šanci? Tak M jako Monika. N jako Nataša. Ano. L jako Lumír. Z jako Zuzana. T jako Tank. B jako Bořislav. Zase to Bčko vaše. Se ale líbí. Já vím, ale tady ne. Helena může. C jako Cyril. Taky ne, máte to zpět? Paní Helena vám nadržuje. Ne, Č. Pořadí. Co tam dáte? Č jako Čeněk. Ne, opět můžete vy. Prosím. R jako Rudolf. Ano. U jako Uršula. Vašku. D jako Daněk. 13 vteřin do konce, pojďte, písmeno. Co tam ještě není? Vylučovací metodou, něco dejte, pošlete. S jako Síček. Ne, paní Helena. O jako Oldřich. No. A už toho víc nedáme. Škoda převeliká, zůstalo nám tady 2700 bodů. Bohužel je nikomu z vás nepřipíšeme. 700 bodů to máme za písmenka a 2000 bodů za uhodnutí tajenky. Spoustu scén se svým mini natočil také Mr. Bean, včetně scény, kdy je tohle populární autíčko zcela zničeno. Tajenka zní, v epizodě Zpátky do školy rozdrtí jeho mini tank. Tak zní tajenka, jak jsme dopadli po první hrací části. Václav okusil první 4 minuty české tajenky ve svém životě. Je to lepší než cesta do Tajska? Stejný. Já bych řekl, že lepší. No, už vím, stejný, protože máte jenom 1700 bodů. Kdybyste měl 8000, řeknete fantazie. To je lepší než celý Las Vegas. Helena, 7200 bodů. Pojďme pokračovat dál. Hrajeme. Tohle česká tajenka, čeká nás v prvním kole ještě stále jedna hrací část, tedy rovné 4 minuty. Před námi další téma a ještě než se do něj pustíme, ještě než ho vyhlásím, tak jedna otázka. Paní Helenko, co vy a rybařina?
Nesnáším. Nesnáším? Jedno jediné slovo mohu říct. Takže přijde rybáři... mi to zbytečná ztráta času. Oni se spokojení, tam sedí u té vody, mají nahozeno, přemítají o těch rybáků v tom životě. Nečekal jsem až tak průzračně, krystalicky čistou reakci. Co vy, Vašku? Já jsem rybařil jednou a pochopil jsem se, u toho hodně pije, tak jsem tak učinil. A vy máte asi rybařinu úplně vodinu. Dobře, pojďme na to. Doufám, že se právo věrní rybáři neurazili. Ale každý má právo na svůj vlastní názor. Co nás čeká právě teď, je to rybářský slang. Helenko, začínáte. Pozor. Co to znamená, když rybáři jdou po vodě? Prosím. T. Tomáš. V. Vít. H. Hinek. A může Václav. Tak M jako Monika. Co to tam dáváte za písme? Znovu tam nejsou. Helenko. K. Karel. S. Standa. Tak ještě jednou, Vašku. N jako Nataša. To už je lepší. Podívejte se, osmkrát tam bylo N. P jako Pavel. Helena. C. Cyril. Z jako Zuzana. R. Ruda. Co dál? S. Standa. Ne, to už, tam, S-ko to už jsem máme. Říkala. Vašku. Jednou. H jako Chrpa. Heleno. Pojďte. B jako Brno. Teď to Bčko máme. A jako Alena. E. Emil. O. Olina. L jako Ludvík. Y jako Y. Písmeno. I jako Ivan. Ano, to je správně. Pojďte dál, písmeno. U jako Uršula. Dobře. Chci hádat. Chce hádat Václav. Co vy na to? Já to zkusím. Zkusíte, dobře, ale riskujete. Rybářský slang. Co to znamená, když rybáři jdou po vodě? Prosím. Vyšli na denní nebo noční kontrolu rybníků. Na tom nebylo co zkazit. Výborně, je to tak, body získáváte. Vašku, vy jste 3 kola mohl hrát samohlásky. Chlape jeden. Pokračujeme. Rybářský slang. Velmi neradi rybáři dělají takzvaný kasírung. Co to je? To už nám, doufám, vyhádá Vašek. Tak U jako Uršula, O jako opice, E jako ementál, S jako síček, I jako Ivan, A jako Anička, T jako Tomáš, paní Helena, V jako Vít, D jako Dana, K jako Karel, Ch jako Chrudoš, J jako Jan, L jako Lída, C jako Cyril, H jako Helena, můžu hádat? Y. Chce hádat Vašek, paní Helenko. Co vy na to? Já mu to nechám. Necháte soupeři, dobře tedy. Rybářský slang, hádá Václav, velmi neradi rybáři dělají takzvaný kasírung. Pojďte číst. Tak jde o likvidaci a odnos ryb uhynulých sádkách. Není to tak. Vychází to o 2300 bodů. Může Helena. P jako Pavel, R jako Rudolf, Y, B babička a H jako Hana. Ne? Já bych tam dal. Není to tak. Ježíš, já jsem, pardon. Vy jste řekla H jako Hana, což je chyba. No, což je proto chyba. Přeskočilo pořadí na Vaška. Vašku. Dáme tam N jako Naděžda. N jako Naděžda je správně. Teď je to dobře. Vy jste mi tam ještě na začátku, když jste hádal, přečetl odnos místo odpis. To
jsem udělal takovou věc. To byla double chyba, přímo. Prosím, přečtěte mi to, teď už jste ty body získal. Rybářský slang. Velmi neradi rybáři dělají takzvaný kasírung. Můžete číst? Jde o likvidaci a odpis ryb uhynulých v sádkách. Je to tam a podařilo se to přece jenom. Ve druhé části získal Vašek 2100 bodů, paní Helena 6900 bodů a teď celkové výsledky. Václav 3800 ve své premiéře v České tajence a paní Helena 14100 bodů. Jste ve finále. A my dva chlapi tady ve studiu vám pochopitelně gratulujeme a přejeme vám to. Děkuji. Teď už je před námi mezihra, také tři ceny a dvakrát nic. Mám zde Panev Tefal Talent Pro od firmy Kika, dále roční předplatné časopisu Interview a deku z mikrofáze od společnosti Kika. Takže jedničku. Chcete dát jedničku? Dobře, je vaše. Panev, vidíte to, praktická cena. Vašku, ať jste úspěšný. Tak já dám 4. 4? No vidíte, podařilo se. Paráda. Dvojka bylo co? Ano, jo, tam byla ta deka, si myslím. Ne, tak na trojce byla deka. Děkuju, už to nechci vědět. Tedy, paní Helena, ta jde do finále a pro Václava tady mám cenu útěchy, což je čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. Prosím, je to vaše. Děkuju. Díky, šéfe obchodní skupiny, že jste dorazil sem k nám do České tajenky, že jste pozbíral nějaké ty zkušenosti, tak to zkuste zase za půl roku, jo? Dobře, děkuju. Mějte se dobře, ať se vám daří. Vašku, naschledanou. První kolo za námi a já už se chystám, stejně tak jako vy, na to kolo další dnešní, tedy druhé. Je to tady, právě začíná druhá hrací část, tedy druhé soutěžní kolo. Čekají nás dvě soutěžní premiéry, no a také informace, která se týká jackpotu, o který budeme hrát v poslední minutě našeho soutěžního pořadu Česká tajenka. Ten jackpot má hodnotu 41 520 korun. Rád bych poprvé v České tajence a v tomto studiu přivítal paní Evu, dobrý den. Dobrý den. A také pana Luboše, dobrý den i vám. Dobrý den. Vítám vás ve studiu. Paní Evo, odkud jste přijela? Z České Třebové. Předpokládám, že jste asi jela vlakem, protože to spojení je dobré vlakem, z České vlakem. Třebové. Ano. Co vás baví? Co máte ráda? Co rodina? No, mám dvě děti, tři vnoučata, jsem 15 let v důchodu. Baví mě čtení, koukám na Českou tajenku. Děkujeme pěkně. Ráda vařím. To jsou koníčky. Kdo vás přihlásil? Přihlásila mě od dcery známa. A dopadlo to dobře, protože jste tady ve studiu. Užijte si to dneska. Děkuju. Vítám vás v České tajence. Děkuju. Pan Luboš, přijel odkud? Dobrý den. Z vyhlášeného města Ústí nad Labem. Vyhlášené města? Čím je vyhlášené to město? No, je tam tak nějak zataženo pořád. Všude je něco. Všude, Luboši, tam co vás baví? Tak mě co baví? Tak já mám zahrádku, jezdím na zahrádku, máme malýho pejska novýho, ale opravdu malinkýho. Takže co to je za pejska? To je boloňský psík. Boloňský dvě psík? A půl kila váží, víc už mít nebude. Takhle asi vypadá. Je to chlupatý? Je to chlupatý. Má to velký uši? No, pořád je má takový naruby. A štěká? Jo. Je to pes, je to dobrý. Teď co vás baví kromě zahrádky? Pracujete, rodina? Pracuju, jsem zaměstnanec České pošty. Na překládce v Ústí nad Labem. Takže přenášíte balíky zprava doleva, je to tak? No ani tak, ne zprava doleva, jako po celé hale. Po celé hale. Tak. Takže když přichází doba předvánoční, tak vy se vždycky velmi těšíte do práce. Těšíme, protože nemáme ani kudy chodit. To si umím představit, ta hala musí být úplně plná. Jak to třeba vypadá teď v té hale? Teď to v té hale vypadá docela slušně. Ano? Jo, vidíte tam dokonce, že tam jsou i vozíky. Jo, že tam jsou nějaký paleťáky. Spolu zaměstnanci tam taky ještě najdou nějaký. Ale víte, co je zvláštní, že před těmi vánočními svátky to vždycky nakonec zvládne, což je velká paráda. Tak, že bychom to nezvládli, to nemůžeme říct, zvládneme to. Musí se to zvládnout. Akorát, že někdo se k nám staví špatně. Ale víte, proč to musíte zvládnout? Protože Ježíš, jak ten se neptá, to musíme neptá, všechno pro něj zrežírovat a zorganizovat. Pane Luboši, paní Evo. Za jedno písmenko máte 100 bodů. Chcete-li hrát se samohláskami, musíte mít na svém kontě 800 bodů. To vám tady na monitoru bude blikat obdélníček. A když uhodnete tajenku, máte body za písmena. Plus ještě 2000 bodů za uhodnutí tajenky. Můžeme se do toho pustit, paní Evo? Můžeme. Luboši? Ano. Dobrá, tedy zde je další téma, které zní zemědělská pořekadla. Zadání pro paní Evu. Hodně přísloví z venkova je o tom, kdo je jaký hospodář?
Je to na vás. K jako Karel. N jako Norbert. Luboši. L jako Luboš. B jako Božena. C jako Cyril. A paní Eva? M jako myš. Co dál? R jako ryba. Ne, pan Luboš může. H jako Hinek. Z jako Zuzana. P jako Petr. Ano, správně. T jako Tamara. Taky se podařilo. A jako Alena. Ačko tam nemáme, chápete to? Může paní Eva. Písmeno. Od vás potřebují... S jako Sisel. Souhláska, nebo Sisel, ano. Stále potřebují souhlásku. Co tam dáte? D jako... Dominik. Dominik. Co dál? Prosím písmeno. Čas nám utíká, bude nám chybět. H. Jako? Ne, to tam je. Tak co, něco jiného, prosím? Víte nebo nevíte? Bohužel už to přeskočilo. Pan Luboš. I jako Ivan. E jako Evžen. Ano. O jako Olina. Taky správně. Písmeno? U jako Uršula. Co dál? H. Jako? Jako chlup. Ne, bohužel ne. Může paní Eva? Č. Jako? Čína. Nebo Čeněk. V. Jako? Jako vlk. Vlka máme. J. Jako jaro. Š. Jako šípek. A máme to tam. Luboš ani nechtěl hádat. Zemědělská pořekadla, protože paní Eva získala tanku, tak nám je přečte. Hodně přísloví z venkova je o tom, kdo je jaký hospodář. Prosím. Čím do pluhu bedlivější, tím zisk hotovější. Naprosto přesně, máte to tam. Teď může hádat pan Luboš. Další zadání pro vás. Zemědělská pořekadla. Také další přísloví je na téma, kdo je dobrý a kdo špatný hospodář. Můžete. Tak A jako Alena. Teď už máme. I jako Ivan. O jako Olga. U jako Uršula. Ano. T jako Tamara. Bohužel ne, tečko nemáme. Může paní Eva. Tak E jako Eva. Máte ho tam? Dvakrát. S jako Sisel. K jako koš. D jako dým. Ž jako žížala. Y. R jako ryba. Č jako... Čepice. Čepice. N jako... Víc už jo, toho nestihneme, protože nám skončila hrací část. Tajenku jsme nevyluštili. Nějaké body jste mi tady nechali, konkrétně 2500 bodů. A ty by se hodili. Jednoznačně se mnou souhlasíte vy doma. Zemědělská pořekadla, také další přísloví je na téma, kdo je dobrý a kdo špatný hospodář. S dovolením tajenku přečtu já, nebo chcete to vyzkusit? Já už to vím, no. No tak mi to přečtěte. Není každý oráč, kdo se pluhu drží. Teď je to správně. Kdybyste to stihla před pár vteřinami, je to za body, za již zmíněných 2500 bodů. Ale paní Evo, vy se nemáte za co stydět. Vy jste za první 4 minuty získala 4800 bodů. Děkuji. Velmi pěkně. No a co Luboš? Vy máte 3100 bodů. Můžeme pokračovat dál, stále sledujete českou tajenku a tohle je druhé soutěžní kolo.
Připraveno je další téma, které zní o mužích a ženách. Luboši, začínáte. Nejprve, co na toto věčné a vděčné téma řekla americká herečka Glynn Clouseová. Prosím, můžete. K jako Karel. L jako Lenka. M jako Milan. R jako Rudolf. P jako Pavel. S jako Standa. U jako Uršula. Ano. A jako Alena. E jako Evžen. Zatím to jde. I jako Ivan. O jako Olga. S jako Standa. Může paní Eva? Ž jako život, N jako nůž, J jako jehla, T jako tvaroh, V jako vidra. Já už můžu. Jaké další písmeno ovšem zvolíte? Parkově. Š jako š. Šimon. Šimon. To poslední slovo, tři volná pole, prosím písmeno. Tvrdé I. Tedy Y. Ano. Ano, to bereme. D. A chce hádat Luboš, jo. Paní Ovocově, na to hádáte vy, nebo necháte soupeře? Manželství. Ne, hádá Luboš o mužích a ženách. Nejprve, co na toto věčné a vděčné téma řekla americká herečka Glynn Clouseová. Prosím, můžete. Pro ženu je manželství výjezd, pro muže parkoviště. Výjezd a parkoviště, no, výjezd je to slovo. Body získáváte, jsou vaše a můžeme pokračovat o mužích a ženách. Zadání pro paní Evu. Hodně moudrých vět napsal a vyslovil americký dramatik Tennessee Williams. Čím přispěl k tématu o mužích a ženách? Prosím. A jako auto. E jako Eva. Ž jako žížala. N jako nůž. J jako jehla. Ne. Písmeno, prosím. Měkké I. O jako opice. M jako m, jako myš. U jako ucho. P jako pravda. R jako rýč. T jako Tomáš. Tomáš. Žena je. S jako sisel. Ano. Ch jako chrudín. Můžu hádat? L, chce hádat, jo. Luboš. Pozor, zásadní okamžik. Hádáte vy, nebo necháte soupeře? Jen protože ho nepře... Jo, budu hádat. Budete hádat vy? Dobře. O mužích a ženách. Hodně moudrých vět napsal a vyslovil americký dramatik Tennessee Williams. Napsal třeba divadelní hry Tramvaj do stanice Touha nebo Kočka na rozpálené plechové střeše. Čím přispěl k tématu o mužích a ženách? Čtěte. Žena je schopná milovat muže jen proto, že ho nepřeje jiné. Bože, to je asi pravda. Je to správně. Skvělá tajnka, zajímavá myšlenka. A my známe výsledky. I když to bylo ke konci velmi napínavé. Luboši ve druhé části 4800 bodů a Eva 8000 bodů celkově. Luboš 7900 bodů a paní Eva 12800. Jestli pak, paní Evo, víte, co to znamená? Že jdu do finále. Že jste ve finále a také, že vás oba dva soutěžící ve druhém kole čeká mezihra. To znamená 5 polí a také 3 ceny. Mám zde. Pánev Tefal, talent pro od firmy Kika, roční předplatné časopisu Interview a deku z mikrofáze od firmy Kika. Paní Evo, kde máte cenu?
Trojka. Myslíte? Tak jsem zvědav. Trojka. Je tam, páne, podívejte se na to. Luboši, prosím, ráno se stalo. Pětka. Pětka. Ale to mi nedělejte. Prosím vás, Ústí nad Labem takový chlap. Jednička, dvojka, čtyřka, jak to tam máme? Jednička, deka, dvojka, nic, čtyřka roční předplatné. Luboši, já mám pro vás tohle předplatné na 3 měsíce, předplatné časopisu Sedmička. U nás tomu říkáme cena útěchy, je to vaše. Děkuji. Je to váš dárek a doufám, že za půl roku to přijedete zkusit znovu. Dneska máme po premiéře, dnes jste sbíral zkušenosti. Určitě. Budu moc rád, mějte se hezky, ať se vám daří. Naschledanou, šťastnou cestu domů. Druhé kolo za námi a my se těšíme na finále. Je tady finále, teď se už můžete těšit na ten závěrečný souboj, který rozhodne o tom, kdo z těchto dvou dam bude na konci hrát o jackpot. A ten má dnes velmi pěknou hodnotu. Jedná se o 41 520 korun českých. Paní Evo, za co byste utratila tyhle peníze, kdybyste je získala? Asi bych to dala vnoučatům. Vnoučatům, hodná babička. Co vy, Helenko? No tak my se chystáme rekonstruovat kuchyň. Takže je to jasné, kuchyň, vnoučata. Já mám pro vás téma, podstatně lepší než rekonstrukce kuchyně. To téma zní kantorské překlepy a začíná paní Eva. Poslouchejte zadání. Nejprve zajímavá ukázka komunikace pedagoga s otcem školáka. Můžete. Tak K jako Karel, D jako Dominik, L jako Lída. Luk, no. P jako Pavel. Potkan. R jako ryba. Dobře. A jako auto. O jako Olin. E jako Eva. J jako Jana. Jabko. Nebo Jabko. A to tam není, bohužel. Může paní Helena. Eš jako Šárka. L jako Lída. Ježiš, to už tam je. Bohužel, paní Eva. I měkký jako... To nám stačí, měkký. M jako Myš. Markéta. Co dál? Písmeno, prosím, pojďte. Ř jako... Řekla. N jako... Nic. Můžu hádat? Chce hádat paní Helena. Evo, co vy na to? Hádá paní Helena. Kantorské překlepy. Nejprve zajímavá ukázka komunikace pedagoga s otcem školáka. Čtěte. Řekni tátovi, že se musí v matematice polepšit, nebo propadneš. Vám to jde a já už vím proč, vy jste paní učitelka. Takže vy to máte blízko, je to správně. Body získáváte. Kantorské překlepy po druhé. Teď jste asi ve svých vodách. Prosím, můžete pokračovat, jdeme na to. A jako Alena, O jako Olin, E jako Emil, K jako Karel. A paní Eva. M jako Myš, J jako Jehla, R jako Ryba. Rampouch nebo Ryba, ano. T jako Tomáš. S jako Saň. N jako nůž. V jako vidra. H jako hora. A může paní Helena. I jako ibis. Ano. Z jako Zdena. V jako... Ne, to už tam je. To děláte dobře, ale chci slyšet další, jinou variantu. B jako babička. To je správně. 33 vteřin.
L jako Lída. Mm-hmm. U jako Uršula. Ano. D jako Daněk. Já budu hádat. Chce hádat paní Eva. Co vy na to, Heleno? No. Už jste mi neodpověděla, nebudu už jste to nestihla a zároveň také sama říkáte, že hádat nebudete. Kantorské překlepy a před námi je druhý kantorský překlep. Prosím, čtěte. Já vás potom blátě proženu, že se za vámi bude prášit. O to bych nebrala jako překlep, ona to může být krásná pedagogická výhruška. Je to dobře. Body jsou připsány a jak to dopadlo po prvních čtyřech finálových minutách? Paní Helena 5800 bodů a paní Eva 7500. Dobře jsme to rozehráli, tak pojďme pokračovat. Před námi je druhá část dnešního finále. Teď se bude rozhodovat o tom, jak to dopadne. Poslední téma zní odpovědi pedagoga ve výslužbě. Téma možná trochu blízké vám, paní Heleno, protože vy taky přece jenom jste stále ještě výkonná paní učitelka. Poslouchejte zadání. Miloslav Šimek odpovídal v Mladém světě na dotaz, který zní: je lepší mít muže bez bytu nebo byt bez muže? Prosím. K jako Karel, S jako Standa. Chyba, paní Eva. L jako Lenka. Písmeno. P jako Petr. Pavel. Nebo Pavel. Co dál? R jako Radek. Ryba. D jako Dominik. Dominik. Ne, paní je Helena. Co tam dáte? C jako Cyril. Ne, ne, ne. Evo. Prosím písmeno, jsme ve finále, dámy. Co tam dáte? M jako myš. Dobře. N jako nůž. A jako Alena. Ano. E jako Eva. J jako jehla, Š jako šíp, I jako měkké I, mm-hmm. T jako... Tobogán. Jo, třeba. Tobogán. Ráda bych hádala. Chce hádat Helena, co vy na to, Evo? Nebudete hádat, šance pro vás získat body. Odpovědi pedagoga ve výslužbě. Odpověď je velmi vtipná. Poslechněte si zadání. Je lepší mít muže bez bytu nebo byt bez muže? Prosím. Nejlepší je mít obojí, a to první kategorie. Vtipná, skvělá odpověď. Pokračujeme dál, je to správně. Odpovědi pedagoga ve výslužbě, tedy Miloslava Šimka v Mladém světě. Dotaz dívky. Co mám dělat, když nechci chodit do tanečních, ale rodiče mě do toho nutí? Miloslav Šimek byl rozhodně proto chodit do tanečních. Pokračování v tajence, prosím. A jako auto. E jako Eva. T jako táta. K jako Karel. Karel. A paní Helena, pojďte to rozhodnout. Eš jako řípa, B jako babička, mm-hmm. K jako Karel. To už ne, tam bylo. Ne, ne, ne. Paní Eva. M jako myš, S jako sisel. Ne, sisel ne. Paní Helena. V jako vít. Písmeno. R jako Ruda. Ano. P jako Pavel. Y. N jako Nina. Š jako Šimon. L jako Lída. O jako Olina. Ano. H jako Hinek. A U jako Uršula. Je to tam.
Pojďte mi prosím přečíst tuhle tajnku, jak to vlastně znělo. Odpovědi pedagoga ve výslužbě. Dotaz dívky. Co mám dělat, když nechci chodit do tanečních, ale rodiče mě do toho nutí? Miroslav Šimek byl rozhodně proto chodit do tanečních. Pokračujte. Třeba vám tam šlápne na nohu ten pravý. Ano. Další skvělá odpověď. A já znám výsledky. Rozhodla ta poslední tajenka, respektive poslední vteřiny, protože celou dobu vedla paní Eva. Tak jak to dopadlo ve druhé části? Paní Eva 4100 bodů a paní Heleno, vy jste rozhodla ve vteřině 12. Díky tomu poslednímu hádání, díky té poslední tajence. Celkově paní Eva 11600 bodů, Helena 12300. Jste vítězkou české tajenky. Gratuluju vám. Teď už mezihra, 5 polí a také 3 ceny. Které? Kávovar Čibo, nebo roční předplatné časopisu Instinct, anebo hrnec Pandora od společnosti Kika. Které číslo zvolíte? 3. 3. Roční předplatné. Ostatní ceny byly kde, prosím? 1 hrnec, 5 kávovar, zbytek nic. Pani Evo, vy jste byla celou dobu ve vedení, až poslední vteřiny rozhodli o tom, že jste dnes nezvítězila. Mám pro vás cenu útěchy, 4letní předplatný časopisu 7, a kdybych byl já na vašem místě a měl takovouhle premiéru v české tajence, byl bych šťastný. Za půl roku nashledanou. Nashledanou. Mějte se moc Děkuju. Dobře, šťastnou cestu domů. Nyní je před námi směnárna a hra o jackpot. Teď nás čeká krátká hra, možná bychom mohli říct takový kraťas, ale o to intenzivnější, protože ta směnárna, ta nás čeká pouze po dobu 100 vteřin. Pak nás čeká hra o jackpot, ale pojďme k té směnárně. Paní Heleno, za jednu správnou odpověď máte 1230 korun, máte na to již zmíněných 100 vteřin a čeká vás 10 otázek. Můžeme hrát? Můžeme. Ať se vám daří. Dámy a pánové, začíná směnárna. Předchází penaltě. Faul. Ano. Obilí s odloženými puškami. Žito. Dobře. Příběh z potoky krve. Krvák. Ano, teda vy jste výborná zatím, bez chyby. Má na vestě hvězdu. Šerif. Je to tak, je to on. Otázka číslo 5 zatím 100%. Voják s důstojnickou hodností. Dál. Oficír. Otázka číslo 6. Zbraň úředníka. Zbraň úředníka. Ta. Je štempl. 7. Domov sezónních dělníků. Ubikace. Výborně. Otázka 8. Se skvostným časem reaguje na vzpomínky. Pojďme dál. Dál. Když se vás někdo myslí, mám škytavku. Chtěli jsme slyšet škytavka. Na scéně se nemluví. Pantomima. Výborně. Otázka 10. Zapečená pochoutka. Zapečená pochoutka. Šunka fleky. Já jsem chtěl slyšet šunkofleky. Oh, ne, šunkafleky. Drobná chyba. Taky je miluju. Získala jste 7380 korun a také 6 správných odpovědí, což si myslím, že je slušný výkon, ale nyní je před námi hra o jackpot. Jackpot má hodnotu 41 520 korun. Pole druhé nejbohatší, to je vaše výhra plus 50%. Dnes je to částka 11 000 a k tomu 70 korun. Pole třetí, to je vaše výhra, paní Heleno. Dnes je to 7 380 korun. Pole čtvrté, poslední výherní, to je výhra minus 50%. A dnes to je 3 690 a bankrot to je 0. Přemýšlejte a vy... Doma se prosím teď podívejte na prázdnou tabulku. Můžete si tipnout, vyzkoušet své dnešní štěstí. Teď prosím, aby se nám objevila všechna čísla, všechny hodnoty. Pokud jste vyhráli, gratuluji, to je ta stará, známá, dobrá fráze, ale teď je to na vás. Číslo 5. Číslo 5. Tedy... Ježiš. Vy tam dáte bankrot. Paní Heleno, prosím vás... Zkuste variantu, kterou jste měla druhou připravenou. 1. 1.
Minus 50% jackpot na dvojice, výhra pole číslo 3 a plus 50% pole číslo 4. To jste mi to tedy pěkně zahájila. Moc té radosti nemám, ale jedna dobrá zpráva by tu byla. A ta zní tak, že v příští České tajence hrajeme o nový jackpot, který má hodnotu 48 900 korun a vím na 100% jedno jediné, že vy si příště o ten jackpot můžete zahrát, pokud přijdete. Přijdu. Je to po třetí a pro vás naposledy a doufám, že se to vydaří. Děkuji za výbornou hru. Děkuji. Mějte se výborně. Naschledanou. Naschledanou. Vám děkuji za pozornost, kterou jste nám věnovali. Doufám, že jste se dobře bavili a dívejte se i příště. Děkuji. Naschledanou. Paní Hele, proč tam dáváte ten bankrot?